Ahoj, zdravím vás, očka, vidíte, že nemáte žádný dekorace, jenom umělý sníh. Už jsem psal vánoční, ale co jsem řekl? My bychom vám chtěli poděkovat od obchodního týmu, což jsou tady ty skvělí lidé. Ahoj. Vidíte, že nemáme žádný vánoční dekorace, jenom umělý sníh. Takže bychom vám chtěli poděkovat za spolupráci v letošním roce a budeme se těšit do příštího roku. Ahoj. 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 Ahoj.